Já si jdu vyndat kamínky z očí a pak zase přijdu, jo? Hudba jede! Hudba, nějakou hudbu nám tam dejte! Michal Šimpilomek! Takže krásný dlouhý vylý nohem. No, jak prase. Mám dobrý 2000 automobil. Tady právě budou hodnotit tu jízdu po zadním kole, kdy ta motorka by neměla houpat, ta jízda měla být čistá, nemělo by být takový to pohoupování dopředu dozadu, kdy vidíte, že to brzdí. Máme tam nějakou minutu a 12 vteřin, za chvilinku budeme v půlce Michalový jízdy. Člen Crazy Day týmu a jeden z instruktorů kaskadérské školy. Radili jsme mu, ať si na tu show vezme šestku, nechtěl. Prostě pojede na týhle besty. Ale když to trochu povzbuzuje! Nandej! Máme teda minutu a půl, Michale! Ještě se můžeš rozšoupnout! Druhá minuta naskočila. Ruce nahoru, publiku! Ostrava prej žije! Jestli takhle chcete jít do spolení, tak to tam může dělat pěkná bída. Tak, máme 10 vteřin, 20 vteřin do konce. Hej, jíst!